Na 10 projektů papežského misijního díla dětí přispíváme do Keni částkou 1 477 840 korun do třech diecézí Eldoret, Machakos a Mombasa. Přispíváme například na základní potřeby sirotků a opuštěných dětí, na výuku pěstitelství a chovu drůbeže, na provoz dětského domova pro děti z velmi chudých rodin, na rehabilitační centrum pro záchranu a péči o sexuálně zneužívané děti, na výstavbu nových učeben na školní potřeby, na provoz záchranného centra pro chlapce z ulice. Tímto a jiným způsobem podporujeme 2370 dětí žijících v Keni.